Schulzův autogenní trénink, druhá část. Budeme pokračovat ve stejné poloze jako v první části, čili v leže na zádech s pokrčenýma nohama, ruce máme podél těla a oči zavřené. Dýcháme pravidelně podle sebe. Dále provedeme čtvrtý cvik, kdy si v duchu budeme opakovat následující větu. Můj dech je klidný a pravidelný. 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 Následuje pátý cvik, kdy si v duchu budeme opakovat větu. Mé břicho je příjemně teplé. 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 Pokračujeme šestým cvikem, kdy si v duchu budeme opakovat následující větu. Mé čelo je příjemně chladné. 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 Na závěr se párkrát zhluboka nadechneme a vydechneme. Poté můžeme otevřít oči a s lehkostí pomalu vstát.